letošního zápasu. Máme tu Třinec proti Kometě, domácí Kometa proti venkovnímu Třinci. Gól! Třinec hned dává po úvodním vhazování gól, tak to je neuvěřitelné překvapení. No, já jsem si vylosoval Třinec, protože nejsem velký fanoušek Komety, ale respektuju Kometu jakožto tým. A tady máme hned využití a Vejmelka je překonán Třincem. Třinec zvyšuje hned po vhazování na stav utkání 1-0. Hosté se ujali vedení, tak to bylo opravdu nečekané. To Jardo určitě si nečekal. A vylez z toho offside, tý chyt, zvědavec. Leze tam. Nemá tam co dělat. Bruno, oni říkají Bruno, to je Brno, ty. Ichtyle. Bruno. Bruno, Kometa Bruno. Ano, Kometa Bruno. Nová přezdívka. Oh, to bylo zajímavé. Ach, krucinál fagot. To bylo ošklivý. Že to rozhodilo psychicky. Přihrávka, jak na kozla nějakýho levýho starýho. Holík, co tam dělá? Stránský, běž dopředu. Andej jim to. Nemá komu. Tyčka! Wow! A gól! Třinec zvyšuje po tyčce a pak rychle vystřelila teč a je tam gól. Jako Třinec zvyšuje na 2-0. To je neuvěřitelné, dámy a pánové. Takhle navyšovat hned po začátku. Vidíte se tam to, taková krásná střela tečnutá. No a je tam. Mám radost. No to, já mám taky radost, to je neuvěřitelné. Vidíte, jak je ten hokej o náhodě, že člověk najednou vystřelí dvakrát a už jsou dva góly. No. Takže to je opravdu, to znamená, že to je o náhodě, no prostě. A i ty predikce, no, protože mně se tady tohle to nikdy neděje, takže fakt tady můžete si potvrdit, že to je náhoda. Jo, to byla pěkná střela. Do masky to vlítlo, že? Lehni tam. Kurňa, fix. Ten se trefil pěkně. Kometa snižuje na 2-1. No a už to bude. Pak budu nadávat. Až Kometa dá 10. gól. Nezajímá, kdo dal gól, úplně mě to teď rozptýlilo při vhazování krucina a fagot. A výhoda, pozor. Krysa jedna pruhovaná, prašivá, špinavá, vylučuje zase. Vylučuje moč do záchodu. No každopádně Kometa bude hrát přesilovku, nevím proč. Protože si to zaplatila od pana rozhodčího, že jo. Vejmelka, co dělá, jako hraje dozadu. Zbabilec se hraje dopředu a ne dozadu. Bojí se druhého gólu, ne? Bez tak. Guláš teď dostal pěknou ránu. Bravo. Obětoval se za tým. No, tahle střela byla špatná. Co si budem povídat? Byla špatná. Zahákuj toho flekance. Nemá tam nic, nikdo tam není. Zmasakruj ho. Štěpánek, pojď. Nebudeš to přerušovat. Ti říkám, to nebudeš přerušovat. Vystřel, Vejmelka chytá. A teď do něho narazil. A ještě jedna narážka. Hazování, bulí. A Třinec vyhrál, pálí vedle, jak ta jedle úplně mimo. Mimo, zhulenej, zkouřenej, nevím co. Všechno. Offside, proč? Pak pojď se být, pojď ty. Ne, nebudeme se být. Jsme klidní a míru milovní. Dovněž ducha, jsme tak jeden. Jde si sednout, Kometák, za hrubost. Podívejte, oba dva si jdou sednout. No tak to jsme se mohli porvat. Pobělci. Rozhodčí měl správně vyloučit Bartejse za to, že a ne Růžičku, ten nic neudělal. Možná za nesportovní chování, že to vystřelil, a to je blbost.
nikdy se nic nestane, když to takhle vystřelím a teď se to najednou takhle, no to je nesmysl. Miller, kráva, dojí mlíko. Já jsem zjistil nedávno, že Miller je z Kanady, tak to je hustý. To je jako fakt mazec, to nečekal. Jako mi tam má Kanadu jako v týmu. Ale zní jak Němec právě, Miller, jsem si říkal, to bude nějaký Deutschlandiák. A on to je Kanaďan, tak to mě fakt překvapilo. Asi to je Kanaďan s německými kořeny, protože Miller není kanadský jméno, že jo, příjmení. Volský voko, leda. Jo, tak to bylo hnusný. Pěkně do něho skočil. Jedna, první třetina. Hele, oni posunuli setinu, Chmetci jedni pod palcemi. Tak, Třinec vyhrál a bude přesilovka. Víc střel má Kometa, ale víc kolů má Třinec. Jsou přesnější. Ty jsou tak leví. Dělám si srandu. Pochopte humor, jinak váš život. Hele, zase tady ten Snoop Dogg, ten černej. Zase tady vadí. Co se tady sere do hokeje, do české hokejové extraligy. Narkoman to je. Uctívají ho lidi, je to narkoman. Bere krek. Šňupe, trávu, drogy, všechno. Šňupe, všechno, co se dá, prosím vás. To není žádná hvězda, i když má, jo, je to frajer, že jo. Ale prosím vás, lidi uctívají takovýhodle narkomana, to je strašný. Dnešní doba je úplně zkažená. To prostě je nepřijatelný. Teď jsem se zas nasral. Víte, já to nechápu, proč? Snoop Dogg je tak zoufalý, že musí lozit do NHLka, ale opravdu říkám, uctívají ho lidi, kteří vůbec netuší, že to je narkoman. Je to narkoman. Cracky, hip-hop. To není pěkná kultura. Naše kultura je moravánka, hop-hop, vesnická, vidlákovská, dechovka. To je naše kultura. A ne nějaký Snoop Dogg, Krucinál, Fagot. Jo, rozumíte tomu, jo? Rozumíte? Dechovka je česká. Jo, českomoravská. To je naše dechovka, Krucinál, Fagot. Ne Snoop Dogg. Tak, jedeme už hokej. Jsem se nasral dost. Tam je vykouřený hlas jeho, tam slyším. Adamský! Wow, to bylo pěkný, to bylo pěkný. Wow, ještě jedna šance. Ale Vejmelka chytá. Ale... Ale nečekaná střela. Musil, tam číhá a čeká. Ale to šlo úplně mimo, tohle střela. To teda jako Třinec je levej. Aha, zlomil hůl. Jdem toho využít honem, rychle, dokud ju nemá. Už ju asi má. Šel radši sednout. Gól! Pěkně Třinec! Zvyšuje na 3-1, nádherný gól, krásná kombinace, pojďme se na to podívat ještě jedno. Ondřej Kovarčík. Pěkně, pěkně, nádherná, byl tam rozhodčí, ho tam plácel po rameni, řekl dobře, dobře. Tak Třinec zvyšuje na 3-1. Třinec, 3-1. Třinec, 3. Začíná stejným slabikou. Jak se vohnal, tyjo, tam v bráně. Třinecký gólman, ani nevím, kdo chytá. Cus, to je ten Švýcar, ne? Není. Alebo jo? Volský voko. Pěkná střela. Hrňá, pojď! Je! Yeah. Velká šance. Volský opět útočí. A ještě střela. Teď to byl málem gol, málem. A teď zase nic. No krásně teď
Teď jsme mohli vidět bruslící akce. Nádhernou akci. Teď dostal po tlamě. Bylo to nutné, museli jsme zakročit. Museli jsme zakročit, protože to bylo ohrožující. Si tam metek jeden, nás tam vytlačil. Rozhodčí to nepískl. No, dívej, jak to... To je ostrostřelec, to byl gol, krásný. Erat. No. To bylo moc pěkný. To bylo moc... Tak Erat, to je klasika, že jo? To je borec, prostě. Oh, Vejmelka chytá nebezpečnou střelu. Stránský mu chce zatlačit, vytlačit mazek z hlavy. To je rapl. Tak jdeme. Hoď. Zaťový, zatl prdela, jde dopředu. Plekanec, bude flek. Dívej, flek. Teď si to slovce od plekance. Flek, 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 flek. Wow, tyčka. Ještě. Wow, ještě střela. Oh, tak to bylo velmi drsný. Podívejme se, kolik střel teď padlo na kometu. No 13 střel. A oni 15. To se mě teda nezdá. Třinec měl víc šancí. No, Zaťovič. A faulí. Krysa jedna pruhovaná. Krysa. To by byla prdel, kdyby tam byl rozhodčí a najednou by se z něho stala krysa, která by byla oblečena do malého kostýmku pruhovanýho. To by bylo fakt vtipný, s píšťalkou by tam pobíhala a pískala, to by bylo roztomilý. Tak střela z nouze, slabení, pozor. Je to offside. On ho střelil do ruky. Dívej, zas bude vyloučený. Si dovoluje. No, nic se nestalo najednou, vidíte? Nic se nestalo. Wow, tak to nechápu proč. Oh, ten ho musel zabít. Tohle bylo brutální. Bruno. Bruno. Zase podle mě dostal. Jsou otloukánci. Polanský. Co děláš? Hrej normálně. A to bylo co zas? Co zas předvádíte? Z neškodního. Rotvelden, pojď. Tak to bylo štěstí, že nebylo podražení teď. Hej, Plekanec. Co si tam jen tak najede? No, no, lepší hráč má tabulku, lepší čísla. Já ti dám ty. Gól! Třinec zvyšuje na 4-2, nádherný gól. Polanský. Wow. Tak to bylo superový. Tohle je luxusní zápas. Nechápu, že se mě tak daří najednou. Tak to bylo nádherný. Nádherný gol. Ten taky zavřel oči, tlačí jak na záchodě. Branka. Barunka. Němec, Miller, kráva zabečí, B. Víte, podle té reklamy, víte na to, Miller Milch. Dva přihrávka. Miller. Tam dělá? Zákuj ho. Růžička. Pojď. O, tak to měl být zase gol. Vejmelka je dobrý. Dobrý Vejmelka. To čučím, že to chytil.
No spadl sám. Spadl sám, zakopl. Jaký pak fauly? Spadl. Je to nešika, nemehlo to je. Vyměň ho. Trenére, vyměň ho. Ten vůbec neví, co dělá. Tak tato přihrávka nevyšla. Na to, že je oslabení. Pozor, tak Třinec hraje moc dobře. Ani jsem si toho nevšiml, že je oslabení. Teď to nebezpečné. Opatrně. Ale pozor, to je zlé. Pryč s tím pukem. Bílý mor tady furt otravuje. Pěkně jedem. Krysa. Jak to, že to nevzal ten puk? To je rozbitý nějaký, ne? Odletěl jak batole. Kupánek. Hákni ho, krysáka jednoho. Dotěrnýho, odpornýho klíšťáka. No jasně. Zas nahrávám a on vleze na střídačku. Domácí brankář odvolám. Zkouší auto. Šesti. Dostanou kulový. Je to gól. Třinec zvyšuje na 5-2. Polanský si dal další gól. Wow, no to je teda zápas. Necháme Kometu, jak si to vyhraje, to bude. Ať si to odvolají znova, dáme ještě jeden. Už asi nebudou odvolávat, to už si řekli, to je marný. A teď tu je situace 3-1. Gól! 6-2! Třinec vede 6-2 nad Kometou. Tak tohle je historický rekord, kdy takhle dávám góly. To je mazec. Wow. Kometa je rozhozená. A ještě jeden, pojď. Zmlaď ho, pojď. Zakroť mu krkem. Tak tohle je dobrý zápas. A tohle byla přihrávka z prdele. No chybná, no. Offside. Je to konec. Je to konec, Třinec vyhrál 6-2, nádherný zápas, děkuji, že jste se dívali, dejte like, odběr pro více videí, dejte follow na Twitch. A já se na vás budu těšit zase někdy příště, mějte se hezky a já vás zdravím, české vidlák, zdar. Do do do.